Dovolujeme si vám představit čtyřhvězdičkový hotel Utopia Beach Club. Nachází se v malé zátoce Ras Al Asad, nedaleko letoviska El Kozír. Po zhruba 4,5hodinovém letu a 40 minutách jízdy luxusním klimatizovaným autobusem se ocitnete na místě. Právě tady se konečně začne odvíjet příběh vaší radostně očekávané dovolené. Až neuvěřitelně průzračné moře je od hotelu odděleno pouze zlatým náramkem písčité pláže. V zeleni udržované palmové zahrady září jako drahokamy tyrkysová oka fantasticky tvarovaných bazénů. Majestátně koncipovaná vstupní hala hostí nepřetržitě fungující recepci i pohodlná křesla stěného lobby baru. Příjemně tu uběhnou chvíle při čekání na ubytování i před startem turistických výletů či výprav do okolí. Vodní svět, složený z originálně tvarovaných a zajímavě rozmístěných bazénů, je vybaven i několika skluzavkami. Vyhledat osvěžení, sportovat a bavit se tu mohou plavci všech úrovní i generací. Stačí se jen sklouznout. Břehy tohoto azurového světa disponují dostatkem lehátek a slunečníků. I pro ty, kteří tu zatouží třeba jen slastně odpočívat či snít. Stylově a vkusně zařízené pokoje jsou vybaveny vším, co k pohodlí hostů patří. Koupelnou, terasou nebo balkonem a samozřejmě televizí se satelitním příjmem. Ve verzi Superior poskytují ještě více prostoru a dopřávají výhled na moře nebo bazén. Pokoje Superior Promo se nacházejí v přízemí a nabízí výhled do zahrady. Požadavkům rodinné dovolené vychází hotel vstříc speciálním typem pokojů. Vlastní široká písčitá pláž se nachází přímo u hotelu. Svým jemným pískem i pozvolným vstupem do nádherně čisté vody přímo svádí ke sportům, hrám i k relaxaci děti i dospělé. Kromě koupání, potápění a opalování lze vybírat i ze široké nabídky různých dalších sportů a her. Spoustu skvělé zábavy zažijete také prostřednictvím animačních a sportovních programů Blue Clubu. V populárním dětském krokoklubu užijí spoustu legrace zase vaše děti. Především díky promyšleným animačním programům v češtině pod vedením zkušených animátorů. Jistě to oceníte, zejména ve chvílích, kdy budete chtít nerušeně odpočívat. Uvidíte, že Blue a Kroko Klub budou garancí spokojeného úsměvu celé vaší rodiny. Stravování v hotelu Utopia Beach Club probíhá formou all inclusive. Ochutnáte speciality místní i světové kuchyně, připravované zkušenými kuchaři specialisty. Samozřejmě vždy z čerstvých kvalitních surovin. Prakticky nekonečná tabule lákavě naaranžovaných pokrmů uspokojí nejnáročnější gurmány i jedlíky, dospělé i děti. Šťavnatá nabídka různých druhů masa, ryb i drůbeže, ať už z grilu či v lahodných omáčkách. Všeho, co hrdlo ráčí, stačí jen doplnit přílohami či zeleninou podle vlastní chuti. Na dovolenou v hotelu Utopia Beach Club budete jistě rádi s chutí vzpomínat. Připomenou vám je třeba upomínkové předměty, šperky či oblečení zakoupené v hotelové nákupní galerii.